A je pátek odpoledne a já jsem zase v Luku a mám před sebou Karla Bojka, je to hlavní pořadatel mládežnického turnaje v fotbale Bobika Cupu 2011. Takže Karle, jak to dopadlo? Můžeme hodnotit? Můžeme hodnotit, turnaj nám pomalu končí a podle mého názoru i názoru účastníků, kteří nám už teď říkají nějaké reakce čerstvé, si myslíme, že skončil naprostým pořadatelským úspěchem. Turnaj se nám podařil, nikdo se nezranil z těch dětí. Měli jsme tu přes odhadem 500 mladých fotbalistů, 43 týmů startovalo z celé České republiky, ze Slovenska a hlavně nám vyšlo počasí, z čeho jsme měli obrovský strach. Báli jsme se, že bychom museli do haly a tam bychom asi ten turnaj udělali v nějaké omezené formě a už by to nebylo ono. Takže teď můžu říct, i když se ještě hraje a tady za náma teď zrovna zápasy vrcholí, tak můžu říct, že je to všechno v pořádku, nikdo se nezranil, neměli jsme nějaké vážné zranění, nějaké puchýře, oděrky, jedno klíště a nějaké jedno naražené líčko pravé, ale jinak všechno bylo v pořádku. No a jak se hrálo systémem, jaký to byl systém? My jsme měli tři kategorie, měli jsme nejmladší přípravku, kde startovali šikovné malé sedmileté děti a osmileté. Měli jsme starší přípravku a měli jsme mladší žáky a vymysleli jsme systém takový, že my jsme se snažili při tom vylosování co nejvíce stranit nějakému play-off, nějakému vyřazováku. No. My jsme chtěli prostě, když už ti účastníci sem za náma přijeli, aby si zahráli co nejvíc zápasů, aby prostě si nezahráli jedno, dvě utkání ve skupině a pak nějaký vyřazovací systém a odjeli. Takže to, že tu strávili dva dny, tak si myslím, že si všichni dostatečně zahráli. A měli jsme takové kombinované systémy, hodně ve skupinách, hodně v dalších skupinách. Mladší přípravka třeba hrála systémem každý s každým, což bylo nejspravedlivější. Takže každý si zahrál za ty dva dny minimálně 8 utkání. No a teďka závěrečná otázka. Bude aj druhý ročník, toto byl první ročník. Toto byl první ročník Bobík Cupu. On se původně jmenoval v začátcích, kdy jsme v březnu s mojím kolegou Alešem Zlínským, kdy jsme dostali myšlenku udělat tady tento turnaj, tak to byl původně Sport Cup. Ano. Protože já vlastně tady na sportovní hale působím jako ředitel příspěvkové organizace Sport Hluk. Ano. Nazvali jsme to Sport Cup a i hned za měsíc jsme získali velmi ochotného generálního partnera v podobě pana Trubačíka, který mají firmy nábytek Bobík a vlastně ten propůjčil tomu turnaji jméno, jmenuje se to Bobík Cup a my ani neříkáme dneska první ročník, protože my jsme nevěděli, do čeho se pouštíme, my jsme spíš řekli nultý pracovní ročník, protože víme, tak jak jsem říkal v začátku, podařilo se nám to, ale už víme, že spoustu věcí můžeme udělat nějak jinak, můžeme to udělat líp a příští rok samozřejmě v srpnu znovu za rok v Luku uděláme druhý ročník Bobík Cupu. Tak, Karle, děkuju. Na málo. A nech se to podarí aj příští rok. Jo, díky. No. Takže tady se podíváme ještě na banner Bobíka. No a tady se ještě dohrávají finálové zápasy. Počasí se stále drží.